Stále spolu není sladký román o ideálním vztahu. Je to rozhovor mezi mnou současnou a mnou dítětem. Při prohlížení rodinného alba jsem měla potřebu se obejmout, pohladit, pochovat samu sebe. Je to rozhovor budoucnosti osoby nepopsané a minulosti osoby životem již dosti počmárané. Jedná se o uhlotisk na papíře Foma.